I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So okamžitě se vrať zpátky. Já jsem tě viděl. Vrať se zpátky. Je to zloděj. Má moji peněženku. Zastavte ho. Má moji peněženku. Je to zloděj. Svíňa jedna. Zastavte ho. Je to zloděj. Frajer na mě čekal, až si dám healy, chápeš? Slurpík? 300? Neměl u sebe nic? Že jo? Ležit nic? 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 Nic! Pozor! O kurva! O dobré! O do prdele! O shit, kámo! Jsem nějaký nemocný... Rejsty nebo co se dělo? Jako to ti nemám co říct, no. Pražinku. První sub, se kterým jsem se vykusnul, boys. Teďkon tady všichni můžete si žárlivosti třeba posrat. What? Já jsem mačka mezerník a nic se nedělo! Jebe ti? Kámo, ale WTF? Já jsem tady spamoval mezerník, brácho. What? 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 Shit, man! U taxíku teďkon? Už jdu. Schovám se. Co mu chcete? Jo? Ne, pantuje? Doplentoval. Jo. Byl jsem tady, přijdu zas. Kudlou zády k Fantomas. Byl jsem tady, přijdu zas, s kudlou v zádech, fakt Tomas. Si myslím, že dobrý. Myslím si, že nic lepšího tam ani napsat nešlo, boys. Krik, krik. Krik, krik. Stav. Vole, neměla matro! Vole, neměla matro, kámo, jak to, že neměla matro? A něco na mě. Kámo, je to mě, kámo, jsem slepý, nevidím nic. Ty vole, ty. Kámo, je to mě. To nějak nic moc nekojeme, tak extra nevíkají, ale restaurace. Tak jo, very set pepper, ok. Vstup do Narnie, restaurácia. Vstup do Narnie, restaurácia. Ok, nůže tedy jdeme se... Scars are all blurry. Been underwater for too long, but there's no need to be worried. I felt your heavy breath through darkness. Okay, okay, Může být. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So what?
kámo, teď řeknu něco, co se do videa na YouTube nedostane, ne, že to tam dáš taky, jo, a tady by se hrozně dobře šukalo, fakt hrozně dobře, ty vole. No ta postel je fakt krásná, jdeme dál, jdeme se podívat dál. Ta postel, to normálně je těžká slina, Kápla Boys, těžká slina. Zmrdí bohatý, ty vole, kurvy jedny hrady mají, chápeš, a co já, ty vole. To taky nebude ve videu, oka. Dík za super zabavu. Drž píču. Promiň. Promiň, bro. Tak, to je konspirační teorie, kámo, aspoň Jirko. To je aspoň kvalita, ty vole, ne? Je to hamires, protože hem je zkrátka od slova hamster. Hem je fucking šunka, oka. A ires, protože je ze Španělska. Kokota do huby, tak možná, kámo. Kokota do huby, pěkně tlustý, jo. Dal bych si párek. Ty vole, kurva. Do prdele. Oh, stihli jsme to. V pohodě. Escaped. Evade! Hmm? 300 IQ play? Hmm? Hlavně si to klipněte, zase hoďte si to na Reddit. Tenhle streamer je ale pěkná píča, ty vole. Utíká z fightu, sračka. Jde to, díko. Přestaňte mi tak zlíčet. Brinks poslal otázku. Jsi sračka? Brinks se ptá, jestli je sračka. Otázka zněla jasně. Máš CZ, máš odpověď, ano, seš Brinksy. Seš. Nějaká další otázka, chat? Už mám pomoct s něčím! Můžete s něčím pomoct? Hledáš něco specifického? Co, ty sračko? Hm? Ne, jenom se tak koukám, jenom se koukáš, jo. Ples. Plesk o regál. Pomoc, tam lejte do policii. Drž hubu. Drž hubu. Kasou přes hlavu, nazdar. Nemám zájem, kámo, nebudete mě srát. Nebudete mě srát. Pomoc, pomoc, pomoc. Ten prodavač se zbláznil. Držte tady všichni huby. Všude krev, ty kokot. Ty vole, marvě, ty půjdeš, ten samý skin. Víš, když se podíváš do vody, tak je vidět lama? Kámo, co jebáváš? Jo, jakože já jsem vidět v odrazu svým. Chce se mi jako utíkat pryč. On to je takový kokot. Cium, cium, cium. Tak tam. Choď. What? No a mám dost, kámo. What? Wow, ok, no. Shit, man. Fucking náletníci. Shit. Jsem se zabil. Pa, já jsem se zabil v zóně. Jebe ti! LOL. LOL. Fucking saved. Co já s tím? Vůbec mi to neháš tohle. Sračka. Jde to? Jo, já jsem se teď uvědomil, já jsem na svém druhém účtu. Já jsem si pozval tu žádost na přes web. Na můj druhý účet, na kterým mám VAK. Jako i takhle já necheatoval, nebojí se. Takže to ne. OK, a takže nemám, takže tě taky máme friendlistu. Jo, já ti pošlu, počkej, já ti poknu s mým jménem, jo? Že nalevo prej, ty vole, aha, jež to je jako a prdel, ty vole, nalevo týpek, děkuju, ty kokot, no. Wow, nalevo asi, no. Nalevo od Hamiréze, vole, nebo nalevo od mýho levýho kolene? Nebo nalevo tady od toho stromu? Nebo nalevo tady od jebeti? Aha,
Už jsem chtěl říct, nalevo tady od toho keře ve vodě a on to byl týpek. Oh shit. On to fakt byl týpek, chat. Stavím jako ty, 1444x1080 a jdeme to vážně. A máš streamovací počítač? Jo. Máš to udělaný přes střihovou kartu? Ten vývod toho obrazu z herního počítače máš? Nemáš, protože to máš přes pojebanej game capture, rozumíš? Rozumíš? Vy... Bukvice! Hergot! Poje! Říkám, že to nejde kurva, tak to nejde do prdele, ne? Ty vole, nebudete se mu hádat, ne? Počkej, že Patriku, jak kdyby se byl tvoje slečna? No. Tebe slečny říkají Patriku? Možná. Takže to se já mám cítit jako něco víc než slečna, když ti můžu říkat Páťo? Nevím, možná, potom se o tom pověděl rozprávat. Jo, okej. Okay. Jo, už vidím. What? Oni to opravdu navzájem. Oda, barve. Oda. Nevadí. Kdo dorazí? Bůsej. Kurva, kámo, já tady ty konce tak nemám rád, já to neumím prostě, jo. Kdo dorazí, tak dorazí prostě, když si uděláte čas, můžeme tady pokecat, počilovat. Snad dám nějaký ten Fortnite, potom asi Minecraft. Možná i CSko, já nevím. Nechci nic slibovat, protože to bylo Maru, ty si včera řekl, že budeš... A problém, bro.